Ahoj, opět se hlásí Dr. Zec s dalším dílem ze hry Cities Skylines. No a já jsem tady drobátko pokročil v tomhle tom našem, v téhle naší nový čtvrti. U vody. Plážový resort, tady je taková zóna, čtvrť, kde budou lidi jezdit za turismem, odpočívat, relaxovat. Tak se rozrůstá. Já jsem tady udělal trochu práce. Jsou zde nějaký, co jsme tady měli vlastně tyhle ty mola a tohle těch pár budov, který přibylo v rámci toho DLCčka. Ale také je zde promenáda nová, nebo promenáda. Jsem hledal takovou nějakou jako písčitou cestu. Jsem tam úplně vyloženě, kromě té obyčejný takovýhle z tý, nenašel. To jsem úplně nechtěl, jsem chtěl takovou hezčí. Tak tohle to je taky docela jakože obstojný až na ty obrubníky kolem. No a jsou tady slunečníky, jsou tady lehátka, můžete si tady takhle hezky jako odpočnout, lehnout si a kochat se tady takhle místníma krásama, panorámatama, užívat si. Jsou zde nějaký občerstvení v podobě těch food trucků, různých stánků. Když pak vlezete tady nahoru, tak zde je další taková jako cesta, která teda původně byla zamýšlena pouze jako pro lidičky, ale ono to využívají i auta. Já to můžu zakázat vlastně pomocí toho módu, no. Asi možná, no nemůžeme technicky za to úplně zakázat, pač jsou tady budovy různý, jsem tady stavil taky jako jednakrát dva maximálně budovy, které by tady mohly sedět a nemuseli by být zas extra tak velký jako tohle, že jo? Hotely tady nějaké, suvenýry tu jsou, máme tady auto s hotdogama, hotel tu je taky takový nějaký malej, tady nějaký parčík jsem dal, stánky zase, tady máme kavárničku takovou, nebo taký posezení s výhledem na tu pláž, stromy tu jsou, další takový posezení, parkoviště, volejbal tu je, je tu všechno. Zde je to obdobný, na té druhé straně, když se podíváme sem, tak tady máme suvenýry zase, nějaký hřiště, lavičky posezení a tak dále a tak dále. Je toho tady opravdu dost, takže to myslím, že mají tady lidičky dost čeho si užívat a co obdivovat. Tohle se mi tady nějak divně pokazilo, to tady takhle nebylo. Nevím, proč se tady najednou ten svah udělal. Budu muset vymyslet někam jinam tohle z tu kavárnu, jenže já tady nemám žádnou už takovou vyloženě jako rovnou plochu. Možná zde, tady jsem ale úplně vyloženě nic dělat nechtěl. Když to přesuneme, jdem to přesunout sem asi. Tady se to, ono se to taky, no, ono se to nesrovná podle toho. Kam to dáme, kam s tebou, možná to dáme někam jinam, možná to dáme úplně někam jinam, možná to dáme sem, tady se totiž vytvořilo další takový jako, třeba bychom to mohli dát sem trošku i, ano, můžeme to dát třeba sem, tady to nějak ještě to tady zkrášlíme. A já jsem se zavedl metro. Takže tu máme metro, když se podíváme takhle na tohle 100, tak zde sem vede metro, jenom taková jako jedna linka, která jede sem tam. Dvě zastávky, jedna vede samozřejmě sem, druhá vede tady pak na tenhle ten, to je takový úzel dopravní tohle, z tohle se stal takový dopravní úzel, autobusy jsou zde. Metro je zde, taxíky tu jsou. Přemýšlím, že tady udělám i vlak nějak. Jedno nádraží, že by tady bylo druhý někde, třeba kousek. No a pak to metro vede vlastně ještě sem. Tady se napojuje na tuhle tu stanici. Protože tady je obrovská přestupní stanice. Tady ty lidi
vlastně jedna z těch přestupních stanic. Já teďka dělám to metro tak v podstatě, že když si vezmeme metro třeba v Praze, tak máte tři trasy zatím, Dčko se staví nebo bude stavit, máte ABC a ty vedou z bodu A do bodu Z. Jo, prostě z jedné stanice, já nevím, co to je, z Černého mostu a z Ličín. A ta souprava, jakmile dojede prostě z Černého mostu na Zličín, tak tam zajede, tak prostě zajede dál. A pak jede zpátky. Nebo na některých, myslím, že konečných stanicích to je tak, že když vystoupíte na ty koneční, tak můžete rovnou nastoupit. A ono pak tam jede přes vyhýbku zase do té správné trasy a jede to zpátky. Takže něco vlastně jak je tady, jo, takhle jede a pak jede zpátky. A myslím, že v moskevském metru máte obrovskou takovou trasu kolem dokola jednu, s tím, že pak se to tam různě takhle kříží, ale jedna je obrovská takhle kolem dokola, takový kruh. No já jsem tady začal dělat takovou jako takový trasy, jakože takový bubliny, které se spojujou různýma přestupníma stanicema. Takže to tady takhle budeme dělat, uvidíme, jak to bude fungovat. No mezi tím je to provázaný různýma autobusama a takhle. No takže tady funguje tohle, co tady máme naše nějaký obytný čtvrti. Tady jsem dělal klasický tak jako výškový paneláky a tohle. Tady plus tady už nám začíná menší jako klasický domky, tak to tady můžeme trošku ještě udělat. S tím, že já bych tady asi udělal školu, jenom jsem si chtěl podívat školy, jestli vydávají vyloženě hluk. Asi jo, myslím, že jo. Ne, ze škol to nejde vyloženě, jako nějaký extra hluk. Já bych tady udělal totiž školu nějakou, aspoň základní. Jednu. Počkej, ne, sem. No, teď přemýšlím, kam ji dáme. Nebo ji dáme takhle na to, že tady můžeme pak ještě pokračovat dál. Buď ji dáme do tohohle, já ji dám zase jenom do tohohle sousedství. Tak, tady ji dáme do tohohle sousedství. Tady je bazén, tak to dáme naproti bazénu. Tak, výborně. A ono to teda žádný hluk nevydává, myslím, že jo, ne. To je divný, škola by měla vydávat, no i když. No, jsou zavřený ve škole. No, na druhou stranu, jestli mají hřiště nějaký, tak tam by určitě z toho měl nějaký hluk jít. No, to je jedno. Tady my si uděláme, já to udělám asi jednoduše, já to udělám takhle, já to vyplním všechno. Já se s tím nebudu moc tady patlat. Takhle to vyplníme. A tady uděláme velký park. Tady bychom mohli udělat nějaký větší park. Tohle ne, to je malý. Tohle je zase moc velký, to sem nevleze. To je zase úplně super duper malý a to je taky malý. OK, tohle je docela velký. Ale počkejte, já mám tady takový jako zajímavý nový věci. A oni jsou dost taky jako na specifický použití. Co je tohle? Velký kino, ty. Velký kino bych taky někam mohl dát, to taky nemám. Tohle to jsou takový jako průchody. Můžu to. No, my jsou dost malý teda. Bych musel někdo udělat menší. Jo, tady. Tady by se to možná i spojilo. Kurňa. Musíme to tady takhle dát? Jak to tady bude vypadat? Oh, wow. To vypadá dost blbě. Ono to totiž nemá některý ty asety asi. Ono to má vypadat krapánek jinak. No, nevím. Hele, jako. Asi lepší než drátem do oka, co já vím. Ale některé ty věci, co stáhnete, tak nejsou, jako řekněme, já nevím, kompletní. Malá restaurace taky dobrý. Tady tohle, co bych chtěl ještě někam dát, to je nějaký jako pódium. Tohle je, jo, to je ta pasáž. OK, to tady počkáme, až si dostaví ty baráčky. Tady je nějaká malá zahrádka, to je myslím, že jenom na, jo, to je 4x4? Wow. Co je tohle? Park life, wow. Park life, jak to vypadá?
Au, a to je venkovský vyloží, nebo venkovský, to je vyloženě jako... To je docela hezký. Ha. A nebo to necháme. Ale to je vyloženě takový spíš jako... To uděláme vedle toho parku pak. Jo. Jednou se k tomu dostaneme. Jednou, brzo. Já chci dodělat tohle z toho, nechci od tohohle úplně odejít. Nebo dodělat. Já většinou ty věci úplně nedodělávám najednou. Malej park, stál pár dobrých věcí zase. Ne, že bych ty věci vyloženě dodělal jako komplet, ale... Většinou to tak nějak dodělám. Pak tomu dám jako chvilku, tak tomu dám takovou pauzu, nechám to tak nějak jako, aby se to... Modulární park, aby se to hezky tak nějak v tom městě hezky chytilo. A časem jako se k tomu vrátím, vždycky něco někde dodělám. To je dost takový jako obyčejný park, jako že hodně mi tam chybí ty stromy a tohle. Já vím, že mi někdo doporučoval když je nějaký mod, kde můžu dávat i do věcí. Takhle, jo, protože teďka třeba tam nemůžu dát strom nebo něco, že jo. A někdo by doporučil nějaký mod, kterým to jde, ale to je miliardu modů zase nainstalovaných. Tohle asi dlabu. A postavíme tam normální park. Co je tohle z toho? Modern Art Plaza. Já nemám takový jako hezký, bohatý, velký park. Překvapivě těch parků ve workshopu není za stolik, jako... No, je jich tam spousta, ale ne těch hezkých. Musíme tam dát něco tohle, něco takovýhleho. Ne tak velkýho, asi tohle. A můžu to napojit jako... Abychom to udělali takhle? Myslíte, že to bude... Že to bude blbý, když tady dáme takhle cestu? Gravel path. Si dáme, vypneme snapping, zapneme tohle. A tohle bychom mohli dát takhle. Spojilo se to? Se asi nespojí, co? Aj. Možná. Ale tohle proč se rozpojilo? OK. No, uvidíme, jak to bude fungovat. Zdali to bude fungovat. Vypadá, že by mohl, nevím, uvidíme. Každopádně tady máme teda tohle z toho udělaný a tím jsme tady teda dokončili, jo, tady se mi to všechno postavilo, to je krásný. A teďka udělám tohle z toho, vezmeme stromy, tenhle strom je můj nejoblíbenější tady. Tohle si přivřeme, tohle zavřeme, snížíme sílu toho štětce a jenom tady takhle hezky přetáhneme ty stromy. Moc velký, nějaký menší, ano, ten je. Ten tam sedí hezky. Tak. Já mám prostě rád tyhle jako fakt těžce zalesněný čtvrtě, jo, že oni mají. Není to taky strašně monotónní pak, ale. Že oni tam mají. Že oni prostě mají takhle ty baráky a za plotem prostě mají. Zeleň, mají les, takový lesík. Ty stromořadí nějaký, Prostě tam mají zeleň, no. A není tam prázdný místo. To se mi líbí. Tady můžeme pak udělat nějaký třeba jednu, dvě kanceláře. Tady můžeme udělat takhle kancelář. Tady bychom mohli udělat ještě takhle třeba bejvák jeden. Uděláme nějaký obchůdek a tady uděláme taky bejvák a tady uděláme takhle bejvák.
S tím, že ale tady už uděláme zase klasický domky. To už možná... Počkej, takhle uděláme. Vedle parku žít jako úplně nechcete, ale... se dá dělat, tak. A tady bychom mohli udělat nějaký... obchůdky. Jednakrát tři asi nic není, že jo? Jaký pocit. A můžeme zkusit. Ale myslím, že ne. Jsou takhle nějaký kancly i takhle? Si nejsem jistý. Ježišmarja, tam je furt reklama. Škoda, že ta reklama nejde přeskočit. Tak, teoreticky, jestli by se mi vešlo. Kde je to jo, tady označená? Nevešlo, že jo? Teď jsme to vymysleli krásně. OK, teď jsme to vymysleli úplně nádherně. To se sem vešlo, paráda. Tudíž i tady uděláme ale takhle baráček. Ano, děkuji. A tady to uděláme pak jednoduše. Ono hlavně tady nejsou žádná... Tu nejsou žádná světla. Tak tu uděláme lampy. Mě by teda jako i zajímalo pak někdy zkusit... tu hru... zase zapnout ten noční režim. Nebo noční cyklus. Já mám vypnutou noc, že jo? Ono to udělalo benzínku. 1x3. Zajímavé, ale nevypadá, že by se tam udělal celý asset. Zkusit, jak to vypadá v noci. To město. Taky jsem si říkal, já nevím, jestli by o to byl teda zájem, moc ono taky jako zvláštní, udělat prostě takový krátký videjka, opravdu jako rozhodně do 10 minut, možná i kratší, nevím, ono by záleželo, jak moc by to bylo, řekněme, zajímavý asi, což jako ono by asi nebylo zas tak zajímavý, ale takový jako jenom bez kecání, natočit, jak ty lidi v tom městě žijou a jak choděj a jezděj a kudy choděj a jezděj. Jo, jak to město jako vypadá, když v něm jste. Protože to já si občas pustím a mně to přijde strašně zajímavý. Mně to přijde strašně zajímavý, když vidíte, jak ty lidičky tam existujou. Kam jdou a kudy jdou. Jo, a jak to vypadá tak nějak jako živě všechno. Prostě v tom krásném městě. Když tam mají... Když prostě jedou... vlakem, autobusem, když jdou po chodníku. Vypadá to hezky. Nějaký ten koš by se tady i hodil třeba. Protože nejde zazoomovat víc, já nevím, jak je ten koš třeba takhle. Přátelé, je to poštovní schránka spíš? Psí, OK. Tady můžeme udělat nějaký rozcestník. To je jeden. Tady můžeme udělat druhý, aby ty lidičky věděli. To jsou záhonky takový, ty zbytečný tam asi strkat. Z toho bychom spíš mohli něco vytvořit potom. Já bych mohl zase vytvořit nějaký takový hezký parčík někde. To by bylo fajn, to by bylo asi dobrý, co tohle z toho, coin game. Myslíte, že tady uděláme nějaký automat na herní a to je taky jako divný. To bychom pak mohli udělat nějaký hezký takový park. Tohle jsou tak všechny ty asety, které máte z těch různých parků jejich a tak dále. Nějaký ale stánek bychom tam mohli udělat, to se tady hodí si myslím v tomhle z tom. Jo, to bylo opačně, to bylo...
Nebo teď je to správně, ne? Ano, teď je to správně, předtím to bylo opačně. Ano, ano. Takže tady lidi hezky využívají, tam mají nějaký stánek, můžou si tam jít občerstvit. Mohli bychom tady vytvořit i tenhle ten stánek, třeba tady na druhé straně, tady u toho rozcestníku, přece jenom u nich často bývají, je tam i lampa, tam bývají ty. Tady můžeme vytvořit takhle posezení nějaký na druhé straně. Jedno, a druhý se nám tam už nevleze, tak druhý vytvoříme třeba tady. A dáme sem i ten koš takhle nějak, jasně, tak dobrý, ideální, hezký. A mezi tím se nám to kolem toho tak nějak vystavělo. A jo, třeba já teďka vždycky to nechám tak nějak, jo, udělám ten základ a nechám to pak uležet s tím, že třeba nevím, co přesně tady v tomhle prostoru. Obchody, kanceláře, jo, co tam bude. Hele, jak to využívají, to je dobrý. No to vypadá docela ošklivě, ale je to špatný. Já nevím přesně, jako co tam dát zatím ještě, aby to bylo tak nějak jako přirozeně, aby to vypadalo. Protože třeba ten, jak jsem mluvil o těch videích od těch lidíček, tak ono to jako nevypadá zase tak blbě, když si tady vezmete třeba tady Oscara Morgana, podíváme se, jak jde a prostě sledovat tak nějak ten jeho den. Samozřejmě ne asi celý den, protože oni většinou někam nastoupí a ono ta smyčka skončí. Ale mu jel autobus, ne? No jasně, že mu jel autobus. Chudák. Ale měl by jít za chvilku další. No tady třeba já vidím, že tady je prázdno. Ne? Tady vidím, že je prázdno, ale nastoupil do autobusu a pojedeme autobusem. To zapauzuju. A teď si vezmeme ten autobus. Tady můžeme třeba je takhle autobusem a podívat se na tu trasu toho autobusu, ne? Kudy jede. A to město, je to rychlost jedna, ok. A to město vypadá jako živě, ne? Tak jako zajímavé, jak je tam všechno tak nějak už postavený, obchody, krámy, parkoviště tady, nádraží, kurně přeplněný, to je absolutně reálný, že jo? Ještě mraky lidí, který jedou tamhle vzadu, průmysl je vidět. Průmysl tam se tyčí komíny, ze kterých se kouří, tady narazíme na tramvaje. Zachází tamhle KFCčko a McDonald's, jsem úplně shodou okolností, opravdu nechtěně, postavil vedle sebe. Paní, běžte pryč. A i KFC a napravo je McDonald's, jestli pojedeme kolem něho možná, asi jo. A ono nebude vidět, ono se s tím nedá hýbat s tou kamerou, tady musíte mi věřit. No, tady takhle projíždíme ucpaným městem, vidíme, jak vlastně ty výžáky, jak si tady tyčí, jo. Jak je to všechno, zrovna někdo umřel. Pohřebáci tady blokujou, tyčí se to tady všude, ty mrakodrapy. A je tu zeleň, jsou tu parky, je tu zahrada, jsou tu kavárny, spousta lidí. Nikde vyloženě jako nejsou zácpy, není to ucpaný totálně. Tady minimálně ne v téhle čtvrti. Zase pohřebác, já je. Jo, takže jako tohle není vůbec, já nevím, tohle není vůbec špatný. Tohle se mi líbí, tahle představa. A my jsme projeli vlastně, my jsme začali někde. Tady jsme začali, mám takový pocit, tady jsme někde začali a projeli jsme sem, projeli jsme tohle to takhle, tady jsme jeli, pak sem a tady. No, tady jsem trošku dobudoval tuhle tu zónu na kopečku. A jako jsou spousta takových ještě prázdných, hluchých míst, tady se mi nelíbí to vedení. Tady je spousta jako místa, tady může být věci. Hele, tohle jsem udělal. Tady se mi začaly štosovat auta. A já jsem, protože jsem si říkal, jak jim zkrátit jakoby cestu, že jo.
Pač jediný přístup vlastně, tady, než jsem ještě otevřel snad tohle možná, nebo až potom, nevím. Tady vlastně, když jedou lidi po dálnici, tak aby se dostali sem do tohohle, do téhle části, tak měli prostě jenom tudy možnost a tudy a takhle a tady přes tu křižovatku nebo přes tuhle křižovatku. A tahle křižovatka byla brutálně, tyhle dvě křižovatky, tohle vlastně bylo brutálně ucpaný. Já jsem tady udělal takovýhle z toho kruháče rovnou výjezd a tunel. Tunel jsem tu udělal, moje oblíbená záležitost. Tunel pod těmahle dvouma kopcema, který ústí tady. Tady se to trošku teda zpomaluje drobátko, občas místy. Je zajímavý, místy. Ne, vždycky. Tady musí být super bydlet teda. To je jako to paráda. Každopádně to velmi pomohlo té dopravě, no. Takže jo, tady se mám, tady trošku se snažím něco vymyslet, co by, jako, jak bychom to tady hezky jako zútulnili, protože to je taková jako parková oblast, tady davy lidí na ty pandy se chodí koukat do toho chrámu tady, nebo co to je, tady parky, kavárny, jo, další, tady jsem udělal teda velký parkoviště, kde by lidi mohli jako parkovat, další park tu je, knihovna, je velký taky městský park. Já mám rád ty parky v těch městech, to je fajn věc. Dokonce jsem dodělal už trochu, nebo dodělal, v podstatě jsem dodělal tenhle ten náš městský park. A je hotovej. Je hotovej. Můžeme tady vzít někoho na procházku třeba parkem a tím to zakončit pro dnešek. Kde mám myš? Pane myš, tady je myš. Tady vezmeme Olivera Walkera. Nám se projde po parku a tím zakončíme dnešní epizodu, která byla taková hodně prohlížecí, ale ono City Skylines, vyloženě jako pro mě City Skylines je taková hodně kochací hra, kdy je to relax hra, kterou můžete hrát u... Hej, kudy jdeš? What? Kam jde? On si šel sednout asi. Je to hra, kterou můžete hrát u sledování něčeho a můžete sledovat klidně nějaký filmy, seriály, streamy, můžete hrát City Skylines, nebo jen tak poslouchat něco, nějakou hudbu a oni mě normálně všichni mě tady kazejí můj závěr. Všichni mi tady kazí můj závěr a všichni si jdou někam sednout do nějakých těch atrakcí tam. A tady máme i nějaký altán, jeden, druhej. Využívají to lidi, je to hezký, ten park. Dobrá, z dnešního videa to bude všechno. Já vám moc děkuju za pozornost, že jste sledovali, poslouchali tohle video. A my se City Skylines uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Zrada. Není mi přáno.